Mladické jeskyně se nachází v chráněné přírodní oblasti Litovelské Pomoraví. Patří mezi lokality evropského významu. Jsou označovány za největší a nejsevernější sídliště moderních lidí v Evropě. Takzvaní Kromaňonci zde žili už před 31 tisíci lety. Našlo se zde množství kosterních pozůstatků mužů, žen i dětí, i původní ohniště, hlavně ve vstupním domu mrtvých. Také rozštípané lidské kosti, ze kterých se vytahoval morek, což údajně naznačuje, že zde docházelo k lidojedství, i když třeba jen při rituálních a magických obřadech. Vstupy do jeskyní byly později zasypány, znovu objeveny člověkem, byly až v 19. století náhodou, když zde otevírali kamenolom na stavbu silnice z Olomouce do Mohelnice. Existují záznamy, že zde tehdy dělníci objevili kostru nadlidských rozměrů, ostatky ale pozbírali a odnesli faráři, který je uložil na neznámém místě. Zda byl v jeskyních skutečně pohřben či uvězněn nějaký obr, tak zůstane navždy nevyřešenou záhadou. Desítky let pak byly jeskyně volně přístupné, takže v nich lidé olámali většinu krápníkové výzdoby. Kosti lidí i zvířat, nástroje, ozdoby a další objevy z vědeckých výzkumů byly převezeny do Přírodovědeckého muzea ve Vídni, kde jsou dodnes. I tak si ale mladické jeskyně zachovaly atmosféru a podmanivé kouzlo dávných věků. Jejich dominantou zůstává stalagmit, nazvaný mumie. Váží 1,5 tuny, takže ho nikdo neodnesl. Podle pověsti jde o loupeživého rytíře Bočka, který tady kdysi za trest skameněl. A teď už je na řadě divácká soutěž o ceny, které jako vždy věnoval Olomoucký kraj. Jméno výherce a správnou odpověď z minulého kola vidíte na obrazovce. Dnešní soutěžní otázka zní, ve kterém století byly znovu objeveny člověkem mladické jeskyně. Odpovědi za A nebo za B nám posílejte SMS-kami na uvedené číslo nejpozději do pátku 10. března. Kdo vyhrál tentokrát, to se dozvíte v příštím dílu. A nezapomeňte, je tady v kraji krásně.